Vítejte u přehledu nových audioknih uplynulých dvou týdnů. XYZ vydalo, a to pouze digitálně, audioknižní podobu biografie jednoho z nejúspěšnějších, nejoblíbenějších a nejlépe placených akčních hrdinů všech dob. Total Recall, životní příběh Arnolda Schwarzeneggera, čte Luboš Ondráček. Evoluce je nezastavitelná, evoluce je nevyhnutelná. Před nikým se nezastaví, ani před námi. První díl tak trochu jiné a originální fantazy evoluce Město přeživších napsal Thomas Thiemayer a pro Audiotéku a vydavatelství Book Media přečetl Marek Holý. Audiokniha Entopola Gurace přivádí posluchače do daleké budoucnosti za 40 000 let, do doby, kdy se teleport, jak jej známe ze sci-fi filmů a knížek, stal skutečností. Science fiction Tomáše Taufera čte Ondřej Jiráček, vydává nakladatelství Taubook. V sutinách Prahy se dějí strašné věci, ale ti, kdo mají moc, netouží po změně. A už vůbec ne od člověka, který přináší pořádky starých časů. Navíc, když je to žena. Závěrečný díl akční postapotetralogie Spad Františka Kotlety, Řetězová reakce, čte Markéta Burešová, vydává Epocha. Neobyčejná detektivka, citlivá i podivínská, temná i inteligentní, plná černého humoru a životního optimismu. To je audiokniha finského spisovatele Antti Tuomainena Než natáhnu brka, kterou pro knihu Zlín čte Martin Hruška. Jak jsem vyhrál válku Patrika Ryana je nesmrtelným válečným románem, ve kterém bere válku vážně snad jen jeho hlavní protagonista, poručík britské spojenecké armády Ernst Goodbody. Komicky absurdní příběh čte Martin Písařík, vydává Tympanum. Vydavatelství Kanopa opět připravuje pro milovníky detektivek každé pondělí další případ slavného detektiva. Sbírka Návrat Sherlocka Holmesa začíná povídkou Prázdný dům, ve které se Holmes vrací do Baker Street poté, co už ho všichni oplakali. Čte Václav Knop. Dobronínské moritáty jsou další audioknihou ze série historických detektivek Letopisy královské komory Vlastimila Vondrušky. Pro knihovnu a tiskárnu pro nevidomé Karla Emanuela Macana je v roce 2017 přečetl Jan Hihlík, nyní v edici Načteno vydává Tympanum. V beletristické prvotině Ivo Tomana Božka, aneb Když domácnost řídí stroj na průšvihy, čekají posluchače humorné a zároveň skutečné příběhy uklízečky, která svou hloupostí a nešikovností předčí veškerá vaše očekávání. Čte je Vítek Martinec, vydává Taxus. Když si Josífek ve školním úkolu postěžuje na všechny zákazy, kterými ho omezují rodiče, netuší, co tím způsobí. Hned druhý den prožije prapodivné pondělí a úterý není o nic lepší. Nastává Josívkův pekelný týden. Knihu Daniely Kroluperové čte Jana Mazancová, vydává Albatros. Daniel Pink zkoumá ve své knize Drive, pohon, tři prvky skutečné motivace, autonomii, mistrovství a smysl a nabízí chytré techniky, jak je uvést do praxe. Překvapivou pravdu o tom, co nás motivuje, vám sdělí Aleš Zbořil v audioknize vydavatelství Anak. Pravidelné přehledy novinek všem audioknižním posluchačům přináší na poslech.cz.